Ani deštivé počasí neodlákalo 150 poutníků, která zavítala do podhůří Chřibů do chatařské oblasti zvané Kameňák, kde se slavnostně žehnala nová boží muka svatého Vendelína, patrona pastevců a dobytka. U této příležitosti zazněl i vzniklý pěvecký chorál Svatý Vendelín. Všude v obcích bývají kostely nějakého svatého nebo kapličky a my jsme potřebovali taky něco takového mít, aby jsme měli toho patrona, takže jsme si řekli, že tu kapličku uděláme. Požehnání provedl správce z nedaleké katolické farnosti v kostelci u Kyjova, svatopluk Pavlica. Je to skutečně krásné dílo, které navazuje na ty díla, které nám předali naši předkové, když dělali různé boží muky a kapličky na polích u cest. Toho panáka, vlastně tu figuru toho Vendelína jsem trošku také přizpůsobil místním podmínkám, kdy jsem vynechal takové to barokní oblečení, jak je zobrazovaný, ale udělal jsem ho v prostých, jakoby třaslavicách a s dvěma ovečkama z toho svojí holí. Tak si myslím, že by to mělo tak vypadat a do této krajiny se to tak hodí. Je dobře se bavit v hospodě, ale já si myslím, že můžeme udělat i pro to něco jiného. A že teda to tak dopadlo, jsou velice rád. A moc krát děkuju všem lidem, kteří se k toho účastnili. Pěkně, je to tady pěkný. Je. To změní ten ráz tady našej tady krásného. Našeho krásného tohoto kraje. Po duchovním aktu se přítomní sešli pod boží mukou kolem hudců známého kyjovského primáše Petra Petru a zaspívali si společně několik lidových písní z tohoto regionu. Všichni se přitom těšili, až se 19. října sejdou na stejné místě při konání netradičních, na Slovácku dokonce jediných nekrojovaných hodů. Z Kameňáku pro Českou televizi Radek Pšurný a Antonín Vrba.